to víš, stávkování není žádná legrace. Koho pak to tady máme? Zdravím tě, bratříčku. Co pak to tady provádíš za neplechu? Tady klonovi se zdá, že koktání není cool. A tak nekoktá. Já jsem možná blbej, ale mám pevné zásady. A koktání, to je známka ralfismu. Cítíš se snad lepší než my? Vždyť jsme geniusové, proč to skrývat před světem? Možná proto, že bysme museli chodit do školy. Já ale do školy chodit chci, až dostaneš pětku z prvouky. Tak se ozvi. Ne všechno musíš ukázat. Máš doutník na bradě. Ralf je naživu. Cože? Jak to mohl přežít? Pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Ralfové jsou mrtví. Další Ralfové jsou mrtví a ten práskač Ralf taky. Drž už tu hubu, vozem bouchu stupidní. Běž do prdele! Takhle se s panem Ralfem nemluví! Hulvát, jak by mohl takovej mechanik zabít tolik našich chlapů? Autům rozumí stejně jako já, takže bych ho nepodceňoval. Sám tam určitě nebyl. Co budeme dělat? Pozvu ho do galerie a pokecáme si. Ty se drž, bratříčku. Vypadá to, že už má dost. Udělejte z něj motor! Nehejbej se, Ralfante! A ty do prdele! Překvapení! Ha! Nehledal jsi u Ralfího náhodou ty tohle? Co to má být? Cirkusové představení? Dejme tomu. Cirkusové představení, které skončí tvou smrtí. Umřu já, umřete i vy. Uvědomujete si to vůbec? Tak už to vůbec nefunguje. Máš poloviční intelekt. Jak to můžeš vědět? Jsem tvůj první klon. Ale vysvětlovat ti to tady nebudu. Na to jsem už Magor, jediný, kdo dneska umře. Seš ty! To ještě uvidíme. Postarejte se o něj, Ralfíci. Gauweis! Přece by si nezabil kousek sebe. No to teda Zed zabil. Díra jak v karosérii, zatraceně! Sakra, co to pro boha děláš? Zabiješ opravdu svou vlastní krev? Proč ne? Au! Já jsem jedinečnej. A vy jste také jedineční.